Panenka Chucky. Poté, co Andy vrhne Chuckyho do obrovského větráku, který ho rozseká na kousky, jsou Chuckyho ostatky převezeny do policejního skladu. Odtud je ukradne policista podplacený Chuckyho přítelkyní Tiffany, se kterou chodil předtím, než byl zastřelen v hračkářství. Ta ho dá znovu dohromady a oživí ho. Její nový přítel Damien se ale začne Chuckymu vysmívat. Tiffany ho připoutá k posteli a posadí na něj Chuckyho. Ten mu vytrhne piercing z rtu a na obličej mu dá polštář a sedne si na něj, čímž ho pomalu udusí. Mezitím si povídá s Tiffany. Když zjistí, že si myslela, že si jí chtěl Chucky vzít, začne se smát. Tiffany se naštve, zavře ho do dětské přihrádky a chová se k němu jako k dítěti. Dokonce mu dá do přihrádky panenku, jako nevěstu. Chucky použije prsten, který má panenka na krku a propiluje se dřevěnými mřížemi ven z ohrádky. Tiffany, která se zrovna koupe, zabije elektrickým proudem. Následně její duši přenese do panenky, kterou mu dala. Jeho přítelkyně je naštvaná a chce se dostat pryč z panenky. Chucky řekne, že musí získat amulet, který měl na krku v den své smrti a který byl pohřben společně s jeho tělem v New Jersey. Společně vymyslí plán, jak se tam dostat. Najmou si Tiffany na souseda Jesseho, aby je do New Jersey doručil. Ten na cestě zastaví v domě své přítelkyně, kde jí přemlouvá, aby s ním utekla a nakonec se zasnoubí, z čehož se Chucky málem pozvrací. V zápětí zjistí, že nevěstín Street Warren jim chce v cestě zabránit a rozhodne se ho ubodat. Tiffany tvrdí, že je to staromódní a společně vymyslí lepší plán. Na místo, odkud vystřeluje airbag, postaví několik hřebíků. Když vleze Warren do auta, aby tam podstrčil drogy, nechá Chucky airbag vystřelit a hřebíky se zabodnou do Warrenova obličeje a ten padne nehybně k zemi. Jeho tělo nacpe Chucky Tiffany do kufru. Během cesty je zastaví Warrenův pověřený policista. Ten začne auto prohledávat. Aby mu Chucky zabránil najít Warrenovo tělo, podstrčí mu balíček drog. Následně si od Tiffany půjčí zapalovač, vezme si kus látky a vyleze z auta. Jde k policejnímu auto, ve kterém sedí onen policista. Strčí mu látku do nádrže a zapálí ji, čímž nechá auto i s policistou explodovat. Vrací se do auta a následně všichni ujíždějí. Nakonec zastaví u kostela, kde se Jesse a Jade vezmou. Tiffany a Chucky se mezi tím v autě znovu zblížují. Ukáže se, že Warren není mrtvý a pokusí se uniknout. Chucky ho ale pohotově dorazí nožem. Ještě téhož večera se Chucky s Tiffany ožení, přičemž použije snubní prsten páru, který předtím zabili. Ráno se opět vydají na cestu i s kamarádem Jesseho a Jade, Davidem. Ten najde Warrenovu mrtvolu, sebere jeho zbraň a donutí Jesseho zastavit. Vystoupí z auta a chce zavolat policii. To Chucky nedovolí a Tiffany na všechny tři vytáhne zbraň. Davida to natolik šokuje, že vběhne do silnice a je sražen kamionem. Zbytek posádky vozu pokračuje v cestě, během které Chucky střelbou setřese policejní auto, které je pronásleduje. Zanedlouho se z rádia dozví, že Chuckyho tělo bude exhumováno. Chucky rozhodne, že si musí pořídit nové auto a ukradnou karavan. Jeho původní majitelé jsou zabiti. Za vydatné pomoci Jesseho a Jade vypukne mezi Chucky a Tiffany tak ostrá hádka, že se přestanou věnovat rukojmím. Jesse Chuckyho praští a ten vyletí z auta. To následně havaruje. Chucky se k autu vrátí, vezme Jade jako rukojmí a nechá se odnést na hřbitov. Na místě zastřelí hrobníka, který právě vykopával jeho rakev. Donutí Jade rakev otevřít. V té chvíli na hřbitov přijde Jesse s Tiffany v ruce a říká, že ji vymění za Jade. Chucky souhlasí a výměna je provedena. V zápětí hodí Jesse mu dozad nůž,
čímž ho donutí spustit zbraň. Tu se bere a nařídí Jade, aby mu hodila nůž zpátky. Oba zajatce sváže a s amuletem v ruce začne zaříkávat. Tiffany k němu přijde, sebere mu nůž a vrazí mu ho dozad. Chucky se jí zeptá, proč to udělala, a zůstane ležet bezvládně na zemi. Mrtvý, ale není. Vezme lopatu a vrhne se na Tiffany. Po krátkém souboji ji probodne nožem a zabije ji. Jesse ho praští lopatou a Chucky sletí přímo na svou mrtvolu. Začne panikařit a chce se dostat ven z hrobu, ale Jesse mu vytáhne žebřík. Jade na něj namíří zbraň a přikáže, aby se nehýbal. Chucky tvrdí, že se zase vrátí. Zápětí ho Jade zastřelí. Jejich mrtvoly jsou použity jako rekvizity pro natáčení hororového filmu. Jednoho dne je najde jejich potomek, kterého před svou smrtí splodili a pomocí amuletu je oživí. Chucky ho rozesměje jeho legrační tvář a začne si ho dobírat. Když zjistí, že toto ohezné stvoření je jejich potomek a vidí, jak Tiffany pookřála, omdlí. Následně do místnosti přijde pracovník filmového studia, aby Tiffany rozebral a opravil. Chucky mu přehodí kolem krku strunu a s Tiffany za ní zatáhnou, čímž muži uříznou hlavu. Tato vražda opět prohloubí jejich vzájemné city. Při následné bližší prohlídce jejich potomka se nemohou shodnout na jeho pohlaví a Chucky stojí za tím, že je to kluk a dá mu jméno Glenn. Mrtvého muže objeví slavná herečka Jennifer Tilly. Celá Chuckyho rodina se skryje v jejím autě. Během jízdy si domlouvají své další plány. Chucky se převtělí do režiséra Redmana, Tiffany do Jennifer a Glennovi vyrobí z brusunové lidské tělo. V herečně domě se Glenn ptá svých rodičů, proč vraždí lidi. Chucky řekne, že je to rodinná tradice, kterou převezme i Glenn. Nakonec je nucen přísahat, že už vraždit nebude. Slib ovšem složí se skříženými prsty za zády. Zápětí začnou pracovat na svém plánu. Chucky je pověřen, aby obstaral vzorek svého semene, což se mu za pomocí několika časopisů podaří. Pomůže Tiffany odtáhnout uspanou Jennifer a Redmana do postele a provést Jennifer umělé oplodnění. Všimne si, že celé jejich počínání nafotil fotograf. Zbudí Glenna a vezme ho na pánskou jízdu. Ukradnou Redmanová hamra. Chucky řídí, Glenn šlape na pedály a vydávají se za fotografa. Během cesty Chucky ho naštve mladá řidička. Nařídí Glennovi, aby přidal plyn a řidičku vytlačí ze silnice. Její auto narazí do sloupu a exploduje. Chucky s Glennem se dostanou do fotografovy kanceláře a Chucky se ho chystá zabít. Glenn chce fotografa varovat, ale vyděsí ho tak, že na sebe převrhne kyselinu, která ho rozleptá. Chucky si myslí, že Glenn to udělal schválně a pochválí ho. Zároveň dodá, že se to Tiffany nemusí dozvědět a nakonec se oba s mrtvolou vyfotí. Tím ale vraždění nekončí. Nadále za Tiffanyinými zády zabíjeli lidi a jejich mrtvoly schovávali ve skříni. Jelikož je těhotenství Jennifer kouzelné, proběhne velice rychle. Když to nastávající maminka zjistí, zmocní se jí panika a volá své kamarádce Jean. Chucky přes ní přehodí prostěradlo a po krátkém souboji jí připoutá k posteli. Během tohoto souboje mu vypadne fotka s mrtvým fotografem. Tu najde Tiffany a začnou se spolu hádat. Jejich hádku ukončí Glenn tím, že on zabijákem nebude. Chucky řekne, že zabíjení je poslání a on se ho nevzdá. Praští do skříně a z ní vypadne tělo Redmana, kterého Tiffany zabila. Ptá se Tiffany, kdy najdou za Redmana náhradu. Ta do domu naláká herečči na šoféra a Chucky ho připoutá vedle Jennifer. O něco později se uskuteční porod, po kterém začne přinášet duše své rodiny do duší zajatců. Nakonec rituál ukončí s tím, že nechce být člověkem, protože jako loutka je známější.
Tiffany mu řekne, že ho opouští i s Glennem. To se Chucky mu nelíbí a hodí po ní nůž, který nakonec zabije šoféra. Tiffany nůž vezme a hodí ho po Chucky. Ten spadne na zem. Chucky se vydá do nemocnice, kam unikla Tiffany s Glennem. Sekerou rozbije dveře pokoje, dostane se dovnitř a zarazí Tiffany sekerou do čela, čímž ji zabije a naštve svého syna. Glenn svého otce napadne a sebere mu sekeru. Tou mu následně useká končetiny a nakonec i hlavu. Od té doby jsou zprávy o Chuckym nepřesné. Co je ale jisté je, že se může kdykoliv vrátit a pokusit se vám ukrást tělo.